Hezký den z MyoWebu. Vítám vás u dalšího z rozhovorů s našimi úspěšnými uživateli. Dnes vám představím pana Václava Kuglera, který je hrnčířem a lektorem keramiky, ale mimo to, že má svoji praxi naživo, tak zároveň využívá i MyoWeb k tvorbě online produktů. A já vás, Václave, rovnou poprosím, jestli divákům řeknete, čím se zabýváte a jakou roli v tom podnikání hraje třeba web. Tak já zdravím všechny. Já teda se považuji primárně za hrnčíře, za člověka, který vyrábí keramiku, ale zároveň stejnou měrou za lektora, který se snaží nějakým způsobem tohleto řemeslo udržet naživu a nějakým způsobem ho zachovat i pro ty budoucí generace. A samozřejmě, takže vyrábíme velký série, malý série, dělám svoje vlastní autorský nárobí, máme dílny, kde učíme, takže to je nějak v kostce moje činnost. A upřímně řečeno, co se týká té role webu, já si myslím, že je to dneska naprosto nezbytný. Dneska ani já bez webu, nevím, netrefím někam autem bez navigace, nenajdu prostě, koho potřebuju. Vlastně ten web se stal, myslím, v posledních letech nebo ještě další době nezbytnou součástí skoro života každého. Já teda ještě pamatuju dobu, kdy nebyly mobily běžně, natož, aby jako každý měl mobilu internet, ale jsme dneska někde úplně jinde. Takže ten web si myslím, že je naprosto zásadní a já, když jsem kdysi svůj první web zvažoval a snažil se ho nějak zprovoznit, tak jsem shodou okolností koukal na váš seminář MyoWeby, kde se mně podařilo návrh a licenci vlastně na nějaký čas vyhrát nějakým tam losováním. Takže to mám svůj první web, vlastně jsem měl hnedka u vás. A myslím si, že prostě bez toho by to nešlo, no. Jo, děkuji takhle za představení. Ještě než se podíváme blíže na to, co na webu vytváříte, k čemu web používáte, tak mě zajímá, kdy jste začal učit vlastně naživo. Říkal jste, že jste hrnčíř, děláte keramiku a po jaké době přišla ta potřeba udržet to řemeslo a učit to další lidi? No, tak já se přiznám, že já jsem to měl hodně, hodně současně. Vlastně pro mě je to takhle provázaný, že vlastně potřebuju vyrábět a něco dělat, abych se cítil kompetentní k tomu to někomu jako vysvětlovat a ukazovat, tak kdyby za mnou nestály nějaký stovky a tisíce nádob, tak bych se v tom necítil zrovna dobře. Ale nicméně myslím, že to určitě to roky bylo, jako a jsem k tomu přišel takovou zvláštní cestou pozdě, vlastně během jiné práce, kdy moje tehdejší šéfová si přála vyrábět nějaký pěkný jakoby suvenýry nebo dárky pro lidi, kteří navštěvovali to místo, kde jsem pracoval, a tak vlastně vznikla ta myšlenka vyrábět nějakou, řekněme, historickou nebo archaickýma způsobama, starýma hrnčířskýma pomocí pálení dřevem, nějaký nádoby hezký. Takže já jsem k tomu přišel takhle a vlastně dělali jsme to, měl jsem to dlouho, v podstatě spíš jako koníček, leta letoucí. Vlastně zabývám se tím 15 let, ale za profi hrnčíře, který se tím opravdu full time živí, bych řekl, tak posledních 5 let, jo. Takže já jsem 10 let kolem toho chodil, zkoumal a vyráběli jsme občas nárazově nějaké věci, ale řekněme, v těch posledních 5 let profi, a to vlastně bylo už rovnou spojené s tím učením a předáváním toho řemesla, zároveň s tou výrobou. Jo, děkuju moc. Když jste teda začal třeba před těmi 5 lety učit, tak předpokládám, že to bylo naživo a ten web do toho vstoupil až později. Je to tak? No, jako samozřejmě bylo to naživo, ale od začátku ten web vlastně mě prezentoval a pomáhal mě vlastně se dostat k těm klientům, i když teda nešlo o online výuku přímo prostřednictvím internetu,
Tak ale už tu chvíli ten web jako vizitka a nějaký funkční způsob, jak mě může někdo najít a kontaktovat a někam se přihlašovat a ty přihlášky zpracovávat prostě, tak už to bylo naprosto zásadní. A kdy přišel ten podnět k tomu, abyste teda do toho onlineu převedl i ty kurzy, které děláte naživo? Nebo ne převedl, ale rozšířil tu vaši výuku naživo o ten online prostor? No, přiznám se, že my jako hrčíři jsme takový jako docela konzervativní a vlastně to, co lidi učíme, vlastně v vlastní ruce přimět k tomu, aby na tom kruhu prostě dokázali nějakým způsobem tu nádobu vytvořit, to úplně si nedovedu právě představit, že úplně tu iniciační fázi by bylo možné jako převést. Nicméně, asi prvním impulzem právě bylo, že mi před, já nevím, rokem a půl přišel na kurz člověk, který vlastně má funkční online business. Dělá kurzy přes internet a učí nějaký jinou oblast. A vlastně, když viděl ten stav toho mýho podnikání a tyhle těch věcí, tak vlastně říkal, tak proč vlastně nejít do toho onlineu a neudělat tam nějaký pokus. A upřímně řečeno, prostě já jsem do té doby o tom měl naprosto jako zkreslený představy a dojem z toho takový, že to vlastně není možný. A až díky někomu, kdo už to prostředí jako znal a aktivně používal a vyhodnotil to, že vlastně já mám docela širokou základnu, dost lidí, pěkný weby a dokonce teda mi web, který pro ten online má kompletní vybavení už v sobě jako implementovaný. Tak až po konzultacích tedy s nějakou takovouhle šikovnou osobou jsem se vlastně, mi to začalo připadat smysluplný a odvážil jsem se vlastně vytvořit nějaký koncept, s čím do toho onlineu jít, co to má znamenat, koho to má oslovit, co mu to má přinést, protože určitě to není možný v mém případě jako jenom tam prostě přenést. Já jsem začal s nějakýma segmentama dílčíma, prostě s nějakou jako teorií, technologií, legislativou, ekonomikou, věcma, které jsou strašlivě důležité, ale není to principiálně ta dovednost s těma rukama, která vlastně zabírá dny a týdny a rok vlastně, jako se jí nadrilovat. Takže až díky tomu, že vlastně jsem potkal někoho, kdo mi byl schopný s tím online nějak víc propojit a pochopit vlastně, o co se jedná, tak jsem si na to troufnul. Dobře, a jaké byly ty první výsledky, když, nebo jaký byl, jaký, jak, ne, jak vám to vlastně šlo, když jste říkal, že předtím jste ani do toho online jít nechtěl? Jestli vám s tím pomáhal tady ten člověk, který vás k tomu inspiroval, nebo jestli jste to někomu delegoval, jestli jste si to dělal sám, ten první kurz třeba, jak tady to probíhalo? No právě jsme se s touhletou osobou dotyčnou, která se pak stala teda mojí kolegyní v podstatě tady v tomhle smyslu dohodli, že ona je schopná mi přinést to know-how, jak to na tom webu nastavit, jak to udělat, jak to komunikovat, jak to celý připravit. S tím, že já tam vstoupím s nějakým svým know-how a s nějakýma kontaktama a s tím, že vlastně jsem schopen tam ty lidi přivést a mám na to jako to vybavení a ona mě pomůže prostě připravit to uvnitř toho webu tak, aby byl pro ten kurz nějaká prostě landing page a bylo možné se tam hlásit a fungovaly tam ty členské sekce a všechno to vlastně uvnitř toho webu. Jo, já si přiznám, že mám mi web moc rád, že tam vlastně můžu bez odkladu cokoliv jako upravit, připravit, udělat, aniž bych kontaktoval nějaký IT nebo něco prostě řešil. Ale vlastně vždycky to bylo tak, že ty velký bloky, že nějaký design webu nebo základní nastavení ty kostry a to všechno, vždycky jsem si nechal, jak třeba u nového webu ten web
spolu nadizajnovat nebo připravit s někým, Mm-hmm. kdo v tom je doma. Tak vlastně stejným způsobem jsem teda nevytvářel web, ale tu onlineovou vlastně část toho, tu kurzovou část těch online kurzů s někým, kdo mě to prostě tam vytvořil a já už to můžu třeba upravovat, alternovat, korigovat všechno, ale nemusím prostě do detailu znát jako desítky nějakých nastavení a rozumět tomu. Ono upřímně řečeno s tím vlastně šla ruku v ruce i posun v tom, že jsme implementovali FAPI a automatický fakturace, možnost plateb kartou, protože bez toho by to nedávalo smysl, to jsem předtím taky neměl, to ten člověk taky uměl, takže vlastně pro mě to bylo klíčové mít tam někoho prostě s tím jako online know-how ve smyslu toho prodeje, no. Jo, děkuju. A jak tady ta spolupráce dopadla? Vlastně, jaký byly ty první výsledky po tom, co jste ten kurz spustili? Nebo ještě se zeptám, jestli byly nějaké očekávání na vaší straně, nebo příslib od toho člověka, který vám s tím pomáhal? A jaká pak byla realita třeba v prvním půl roce, co jste měl ten kurz spuštěný? Upřímně řečeno, já jsem na ten první pokus si říkal, hleďte, vyzkoušíme, uvidíme, nevíme, prostě existuje, je očekávatelný, že máme nějakou základnu, nějaký mail list, nějaký sítě, chodí nám lidi na kurzy, máme nějaký jako prostředí, kam když to pošlem, tak by to asi mohlo jako fungovat. Ale jestli prostě přilákáme jako 5, 10 nebo 50 lidí, tím jsem si opravdu jistý nebyl. A vlastně, protože se v tom prvním kurzu podařilo trefit takový fakt bolavý téma těch začínajících jako profesionálů v tom řemesle, tak to nakonec hnedka na začátku vidělo asi 50 lidí a postupně lidi si to vlastně pořizují a pouštějí dávat dál. Takže třeba jako ta první věc fakt předčila moje očekávání. No, pak jsme dělali něco užšího, vlastně jako zaměřeného na lektory, vyloženě na lidi, co taky učí keramiku, tak tam jsem nečekal tolik lidí, tak, ale přišli tam, takže dobrý. No, pak jsme udělali vlastně třetí věc v tom roce, jako velký cyklus technologický, kde jsem si jako myslel, že těch lidí přijde víc. Ale ve skutečnosti tím, že to bylo delší, náročnější, dražší, tak potom vlastně mi jako by došlo, že to bylo stejně efektivní. Jenom jako jsem úplně neodhadnul, co se může stát. Ale hrozně zajímavé je, že to je jako nosný téma a vlastně ono funguje dál a dál a prostě každý, já nevím, týden si to jeden, dva lidi pořídí a funguje to velice pěkně zase se způsobem, který jsem já úplně nečekal. Jo, že vlastně dál to bude jako takhle žít svým životem a takže já si myslím, že to spíš jako překonalo veškeré moje očekávání. Samozřejmě jako ten, kdo mi s tím pomáhá, tak mě jako říkal, že si myslí, že to fungovat bude, ale je to jeho zkušenost prostě na základě toho, že když vidí jakoby moje podnikání a tu moji síť a ty moje prostředky komunikační, jak říká, myslím si, že to bude fungovat, ale vlastně dali jsme si ten první rok na toto opravdu si to potvrdit, jestli to fungovat bude. A funguje to. Jo, super. Jo, tak to jsem rád. Gratuluju k tomu, že jste do toho šel, že to mělo už hnedka takhle na začátku výsledky. Vnímám to správně tak, že vlastně ty kurzy, které provádíte online, tak pořád jsou o těch doplňujících věcech, které vlastně se nedělají přímo těma rukama, jak jste říkal, a nebo už třeba přemýšlíte i o tom, že byste učil vyloženě to, co děláte vlastně naživo a to, kde člověk se opravdu setká třeba s tou hlínou, s tím kruhem. No, upřímně, pro letošek plánuju a za 14 dní to spustíme, bude pokus vlastně v tomhletom směru, že vlastně bude online seminář na téma konvice. Protože konvice je těžký téma, pokročilý a já si říkám, OK, pojďme před kameru s tím, že natočím i nějaký prostě šoty vlastně na ty dílčí pokročilý věci, jak vlastně udělat ty konvice.
to víčko, ten zámek, tu hubičku, jak to sladit celý dohromady, je to vlastně docela těžký, nebo skoro to nejtěžší v té užitkové keramice. Ale jdu do toho pokročilého tématu záměrně, že lidi, kteří se na to budou dívat, už umějí ty základy a vědí vlastně, co dělám. No, oni potřebují samozřejmě buď podívat se na ty v nějaký finesy těch detailních jako prvků nebo něčeho takového, ale není to o tom, že by člověk měl vybudovat tam jako od nuly nějakou schopnost prostě něco dělat, jo? Protože to já vím, že trvá prostě jako v podstatě spíš minimálně nižší stovky hodin, než vlastně tuhle tu dovednost někdo získá. A minulý týden jsem měl kurz, tak ty začátky prostě to si jako nedovedu představit, protože to hodně od drillu a od těch nasazených hodinách. Ale když už vlastně můžu jít do lidí, kteří toto překonali a mají tu základní dovednost prostě, tak můžu se na to podívat. Konec konců setkávám se v kurzech z těch pokročilých s tím, že když ukazuju nějaké specifické věci, že říkám lidem, natočte si to, vemte si to domů, podívejte se na to, připomeňte si to, protože to vlastně komplexní, složitý, nemají to naučený a zapamatovaný. A spousta těch lidí se na ty věci, jako vím, mám pak zpětnou vazbu za rok, přijíždějí opakovaně, říkají, díval jsem se na to, pomáhá mi to si připomenout vlastně, jakoby to, co jsem tam viděl. Takže to mě vlastně dalo nějaký nápad nebo odvahu, jako věřit tomu, že by to mohlo těm lidem fungovat a pomoct. Jo. Nevěřím úplně tomu, že začátečníkům od nuly by to pomohlo, ale letos si zkoušet vlastně to přeskočit a jít do těch lidí, kteří už vědí, co to tam dělám, ale potřebují nějaký jako specifický jako věci vidět a jim to hnedka doteče prostě, co se tam vlastně děje. Jo. Takže do toho jdu a posahávám si nějak výš jakoby ty praktičtější věci a uvidíme, kam nás to zavede. Jo, dobře, děkuji takhle za představení. Mohl byste představit nějaký celkový obrázek, jak ten online doplňuje, nebo vy jste o tom i hodně mluvil, jak ten online doplňuje třeba to, co děláte naživo? Jestli třeba tady ty pokročilejší techniky je něco, na co byste ty kurzy samostatný třeba jinak neměl, a je to vlastně ten jakoby rozšíření toho vašeho podnikání, toho lektorování. Případně, jestli třeba ten online teďka už, nevím, představuje tu hlavní část, čemu se věnujete, nebo jestli pořád je primární ta samotná práce, ta tvorba, anebo to učení naživo. No, to jsou složitý, komplexní věci, ale v současnosti myslím si, že to může být tak, že jako ten online je menší než ten offline, ale jako se na tě to dohání, jo, že se, není to zadebatelný, jestli je to teď 30-40%, nevím, ale je to jako fajn a významný. Takže to je tohle, pak je tam jako ta pozice toho online v tom mým celkovým jako lektorským světě, to je velmi jako zajímavý, protože já jsem, dokud jsem si myslel, že by to byla vlastně jako replika, kopie něčeho živého v něčem prostě na internetu, tak mi to moc jako nedávalo smysl. A právě jedním z těch mých jako aha momentů s nějakým tím podpůrným prvkem jako někoho, kdo to zná, bylo právě to, že to tak nemusí být, že jsou to, můžou být jiný formáty, menší formáty, formáty, které vám vlastně třeba přivádějí lidi k vám blíž a dávají možnost něco jako ochutnat, nějaký otázky, odpovědi, prostě takovýhle prostě, já nevím, Q&A sessions byly úplně jako skvělý na tohle v tom online, a že to může vytvářet vlastně takový předpolí, takový předstupeň, prostě kdy několikahodinový kurz přivádí vlastně lidi k tomu si mě poslechnout, zjistit, jestli to má nějaký význam, prostě ne každý hnedka přijede na 5-denní kurz do Prahy, jo? Protože já ty živý kurzy mám dlouhý, intenzivní, protože prostě razím tu teorii, že prostě není možný bez toho drillu se to pořádně naučit. Takže ale prostě paní z Chebu nebo ze Vsetína prostě sem nepojede buď hned nebo vůbec, nebo prostě, jo, takže vlastně ten online začal tvořit takovou ještě jako jinou vrstvu. Samozřejmě některý semináře nahradil,
jako beze zbytku, ale v tu chvíli nedává vůbec smysl je prostě dělat naživo, protože máte zaznamenaný, lidi to můžou vidět, funguje to, člověk šetří jako hlasivky, jim šetří benzín a celý to může být jako levnější a je to jako super. Takže to bylo jako výjimečný, že něco to nahradilo, ale tvoří to vlastně nějaký předpolí a takovou jako by seznamovací jako zónu. No, krásně se to právě jako podporuje, že pak to lidi přivádí k těm offline věcem, nebo ty offlineisty prostě nakonec oni zkusejí si zobnout nějaký kurz a pak třeba si je dokoupí taky, protože zjistí, že lidi často k tomu mají zase, já jsem měl dlouho taky, nechci říct jako averzi, jo, ale takovou jako nejistotu jako online kurz. Já jsem takovej jako k lidem a prostě chci toho lektora vidět a chci jako prostě být v tom kontaktu a je to pro mě takový jako těžký. Ale teď třeba jsem taky absolvoval sám nějaký cizí online kurzy v něčem úplně jiným, co je moje hobby a bylo to super. Když máte ten zájem a ten lektor je dobrý a ty informace tam jsou a můžete si to, já nevím, pustit na dlouhé cestě autem nebo něco, prostě úplně jako boží. Takže i pro mě je to, nevím, no, prostě nevím, 40 letos a prostě nenarodil jsem se s mobilem v ruce a přece jenom člověk k tomu hledá cestu k těm novým jakoby způsobům, jo, takže může se zdát, že už všichni to používají, všichni to znají, všichni to vědí, ale ve skutečnosti mám spoustu lidí jako rezistentní k tomu onlineu, sám jsem si k tomu hledal cestu, takže to je jako velmi, velmi zajímavý, no, že člověk do toho proniká a já jsem teda zjistil, že ty online kurzy můžou a u mě teda primárně v plní funkci, kterou jsem vůbec neměl a byla to škoda. Jo, děkuji a na to hnedka navážu na otázkou, která už bude předposlední. A to je můj dotaz. Co byste poradil třeba lidem, kteří jsou tvůrčí, podobně jako vy, dělají něco třeba naživo a přemýšlejí o tom, že by začali s onlinem, tak co byste jim poradil do začátku? Třeba dejme tomu vůbec žádný kurz teďka nemají online, nemají třeba ani funkční web úplně, tak jaké třeba základní kroky byste jim poradil nebo nějaký ten přístup k tomu onlineu? No, já bych tuhle tu chvíli řekl, já bych tuhle tu chvíli řekl, že určitě bych poradil, že by bylo fajn, kdyby se fakt sešli někdo s někým, kdo je v tom kovaný. Kdo prostě opravdu, jako může to být tak, že ty lidi jsou jako v tom dobrý a dělali si spoustu věcí na těch webech sami a tak dále, jo. Není to můj případ, prostě já jsem k vám přišel naštěstí jako slepej k houslím, někdo mi pomohl ty weby navrhnout, naučil mě s tím dělat a i k tomuhle z tomu jsem vlastně někoho měl, takže bych řekl, že v tom případě, že člověk není jako do IT a do marketingu a do onlineu jako všeobecnýho, prostě internetového, tak ať si fakt najde někoho, kdo to zná, kdo s tím umí. Protože pro mě, jako by se mi to vlastně vůbec neotevřelo, ani bych o tom nepřemýšlel a dal bych si říkal, jo, online. No, tak já nevím, to není pro mě, já se radši seberu a někam zajedu. Protože jsem takový. Takže to bych určitě doporučil, no a potom to místo, jako já tím, že jsem třeba absolvoval nějaký jiný online, tak se mi zdá, že prostě některé věci jsou vlastně daleko převoditelnější, prostě daleko z nás prostě odpřednášitelný s nějakýma praktickýma úkolama, dotazama, následnýma konzultacema, úplně boží, takhle jsem to já absolvoval jakoby v jiným tématu, kde to šlo krásně, ale jako třeba u nás v té hrčířině vidím opravdu jakoby v té iniciální fázi toho učení se té vytvářecí techniky neumím si to úplně jako představit, protože tam často člověk fakt to do nekonečna fyzicky opakuje, do nekonečna vysvětluje u konkrétních jakoby nezdarů těch lidí a tam třeba nějakou cestu najdu, ale zatím vidím dost cest na různý podpůrný témata, pokročilý témata, základní témata, související témata, prostě je toho spousta.
Jako je to proto, že jsem takovej a mám vlastně rád tu komplexitu, takže můžu vyprávět legislativu, ekonomiku, lektorství, keramiky, prostě je toho fakt jako hodně, technologie, prostě já nevím, co všechno. Ale trošku se bojím, že to bude poplatný prostě specifikum jako toho konkrétního tématu, který neznám, no. A dovedu si teda představit, že v nějakých manuálních činnostech nebo v něčem, co jsou opravdu nějaký jako u toho hrčířství se zrovna říká, že se sám vytvářejí nový neuromotorický spoj a že to opravdu trvá dny a měsíce, než jako člověk přinutí třeba ruce hejbat jinak, nebo než se mu vyrovná síla v rukou, že tady je to fakt jako těžký. Takže prostě záleží, no. Záleží, co kdo má. Ale pokud to není o vlastně tolik o dovednostech, tak si myslím, že asi není takový problém to převádět a pak najít spíš ten drahocenný čas svůj vlastní věnovat spíš nějakým konzultacím. Třeba skvěle mi teď funguje, že lidi říkají konzultace, konzultace, chci zakládat dílnu. Říkám, dobře, podívej se na legislativu, podívej se na technologie. Pošli mi dotazy, domluvme si konzultaci a ten člověk přichází už připravený, s přehledem, s jasnějšíma dotazama, prostě dokáže to jako fakt zefektivnit prostě tu práci a ten osobní čas věnovat něčemu, co už je daleko jako konkrétnější a nebudem si tam vysvětlovat základy prostě technologie. Jo, dobře, moc děkuji tady za ten pohled, za tuhle radu. A můj poslední dotaz je, kde se s vámi lidé mohou potkat. To znamená, jaké máte weby třeba, jestli máte nějaké sociální sítě, pak samozřejmě i naživo, kde vás můžou vidět. No tak s námi se dá potkat nebo se mnou, ale mám už dneska i nějaký kolegy v Hlíně. Určitě máme v Praze dvě dílny, na Florenci a v Malešicích. Máme weby dva, mám keramikasrdcem.cz, ten mám dlouho leta, který vlastně zaštiťuje ty kurzy. Měl nějakou snahu moji o vzdělávání hrnčířů nebo lidí, kteří mají chuť se hrnčířem stát. A nově mám ještě teď konc vlastně, ani to není rok, svůj osobní web www.václavkugler.cz, kde vlastně nabízím i svoji autorskou tvorbu, protože jsem dospěl k tomu, že ji potřebuji jako nějaký sebevyjádření. A zároveň nabízím tam ty konzultace a taky ještě s jedním svým kolegou vytvářím vlastně hrčířský nástroje takový pro ty keramický ne, takový to fakt takový náčiní jako výrobní se snažíme postupně, protože jak to celý upadá, tak jsou třeba nějaký nástroje pro hobby segment, ale jako dělat s tím celý život bych nechtěl. Pokud to myslím vážně, takže na tom mým osobním webu se dají najít moje osobní nádoby, moje poradenství a můj e-shop vlastně s nádobím a s nástrojema. Takže tam jsme a tam nás najdete. Dobře, tak moc děkuju. Odkazy dám dolů pod video, pod tady ten rozhovor. Vám moc děkuju za rozhovor i za ty konkrétní tipy a pohled na vaše podnikání a přeju, ať se daří. Taky moc děkuju.